Miloše Zemana. Miloš vypadá jak Miloš. Inženýr Emil už by nebyl bez Miloše. Jazykolamy jsou velmi náročné, tak a teďka to budeme probírat písmenko máma, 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 aktivovat, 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 aktivovat. Aktivovat, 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 tak on tak dobrý, tečka já an 7 7 7 8 8 8 8 8 8 0 9 3 3 3 3 9 8 8 6 Lord Slol účet Ludvík Google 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 v ikonu udl v ikos ovoce v baťohu, prosím odpověz mi. Ovoce neodpověz mi, ovoce na odpověď youtube.com, který domovních korax oblak akce vlak odjíždí mega.com AT10 čau čau.